Osud. Tady na tom hřišti se začal psát sportovní osud Pavla Nedvěda. Osud, který výrazně překročil nejen jeho rodiště, ale i celou Českou republiku. Skalná, obec s 1888 obyvateli, kde se Pavel 30. srpna 1972 narodil, mu dala, ale nejen jemu, široký sportovní základ. My jsme jako fotbal brali jako prostě koníček, my jsme se šli zaběhat, zasportovat a kromě toho jsme dělali dalších x aktivit. Hráli jsme házenou, tenis, všechno možné, v zimě hokej. Kolovou jsme zkoušeli ještě vlastně. Od starých kolech jsme zkoušeli do toho. Dělali jsme všechno. Já si myslím, že dřív to bylo lepší, co se týče dětí, protože měli větší možnosti nemít to organizované, dělat to sami. Já si myslím, že dneska už je jenom organizace. Přes četná lákadla, lukrativní kolovou třeba, u Pavla zvítězil fotbal. Ctižádostivého kluka nešlo přehlédnout. Už jako 13letý se ze Skalné posouvá do Rudé hvězdy Cheb. Chebské angažmá nemělo dlouhý život. Ještě jako dorostenec přechází do Plzně. Plzeň, město se 180 tisíci obyvatel, je pro kluka ze Skalné první velkoměsto, na které ve své kariéře narazil. Nebyl by to snadný přechod, kdyby se nepotkal s Josefem Žaloudkem. Josef Žaloudek byl legendou, mládežnickým trenérem, který dokázal vychovat hodně velmi kvalitních fotbalistů. Já sám jsem měl to štěstí, že jsem vlastně mohl pod ním působit a musím říct, že to byl velmi náročný trenér. My mladí hráči jsme museli tvrdě pracovat na hřišti pod jeho vedením, ale pěstoval v nás hlavně lásku k fotbalu. Měli jsme všichni rádi fotbal a potom ta dřina, která pod ním byla, tak se zdála jednodušší. Dvoje prázdniny jsme vlastně žili u trenéra Žaloudka, takže my jsme ráno šli na trénink. Někde jsme v Plzni se najedli, odpoledne trénink a večer jsme jeli s trenérem k němu do Nýřan a tam jsme vlastně celý dvoje prázdniny, celý dva měsíce žili u něj. Myslím si, že tady pro Plzeň vychoval řadu ligových hráčů a určitě to byl člověk na svém místě. To byl světový trenér, měl světové myšlenky a my jsme dělali věci, které se dělali v zahraničí, s kterými jsem se pak později potkal třeba v Láciu nebo v Juventusu, takže si myslím, že on byl hodně vepředu a pro mě to bylo rozhodující a dostal jsem skvělý základy a jak do života, tak i k fotbalu. Dal mi hodně do života a vlastně nejenom on, celá jeho rodina, jeho bráchové a jeho maminka, si myslím, že mi dali hodně do života. Byli to skromní lidi, kteří jako žili krásný život mezi sebou a měli se rádi, to si myslím, že to byly skvělý základy. Josef Žaloudek byl pro plzeňský fotbal velmi důležitou postavou. Bohužel velkých úspěchů svých odchovanců, třeba Petra Čecha, Víti Lavičky, Pavla Forsta, se nedožil. Umřel koncem srpna 2003, tedy půl roku před velkým triumfem svého nejúspěšnějšího odchovance. Nedvědova zisku zlatého míče se nedočkal. Alespoň zažil chvíli, kdy se Pavel Nedvěd stal v 17 letech hráčem prvního týmu Škody Plzeň. Tam byl tenkrát trenér Lopata. Ten si myslím, že byl pro můj vývoj další takový ten krok dopředu. Dal mi šanci, ukázal mi cestu, jak se pohybovat a jak se chovat. A vlastně mi řekl tenkrát, že mě nikdo nebude vodit za ručičku a abych se trošku dal dohromady a makal. Pavel vlastně začínal dorostu a Pepík Žaloudek nám ho tam vlastně na jaře už dával mezi 19-letý kluky, jako myslím, že 15-letýho, takže dával ho tam na nějakou vždycky 20-30 minut, aby jsme ho tam pohlídali, my starší. Takže on vlastně začínal a já vlastně potom v dorostenském věku jsem odešel na 2 roky na vojnu a pak vlastně po vojně se s ním Pavlem potkal zase tady v Ačku, kdy se tady myslím, že se stoupilo z ligy a hrála se druhá liga a v té době tady u nás vlastně v té druhé lize museli nastupovat povinní mladíci a vlastně Pavel tady vlastně hrál toho mladíka, ale nebylo to jak v ostatních klubech, že by hrál nějaký 5-10 minutovky, ale už tenkrát tady vlastně bylo vidět, že ten talent má obrovský. V roce 1991 nastupuje Pavel Nedvěd základní vojenskou službu. Nikoli do RH Cheb, jak by se nabízelo, ale rovnou do slavné Dukly Praha.
Praha, město, které má víc obyvatel než Skalná a Plzeň dohromady, bylo vážnou a důležitou prověrkou. Juliska a celé to její zvláštní historické klima vyrazilo dech jiným borcům než klukovi ze Skalny. V té době byl hodně mladý, protože měl 18 let a narukoval k nám na vojnu. Já v té době už jsem měl někdy 26, 27, myslím si, že byl jsem jeden z těch starších hráčů. No ale Pavel byl hned od začátku, byl to takový fracek trošičku namyšlený, který věděl, co dělá a co chce dělat a co chce v životě dosáhnout, takže nebylo to úplně s ním jednoduchý, ale co jsem si na něm vážil, že byl strašně pracovitý. Doufám, že jsem na to byl v ten moment připravený, to byl tenkrát trenér Jelínek, který mi dal šanci. Byl jsem strašně rád, že jsem mohl vlastně naskočit do nejvyšší soutěže a srovnávat se s tou špičkou u nás v republice. Po roce se Nedvěd s armádou loučí. Nikoli s uniformou. Ještě jako vojín základní služby se stěhuje z Julisky na Letno. Do Sparty. Sparta to byl skvělý krok, protože tenkrát si vzpomínám, že měl jsem nabídku zůstat ještě v Dukle a tam se ze mě stát lepší fotbalista, ale radši jsem šel do Sparty. Šel jsem se učit hráčům, jako byli Jirka Němec, Pepa Chovanec, Míša Bíle, Béda Vrabec. Myslím, že to byla pro mě obrovská škola, i když jsem vlastně ze začátku nehrál, ale už ty tréninky pro mě znamenaly moc. Žaloudek, Lopata, Jelínek. Tři trenéři, kteří Nedvěda piplali, posouvali výš, mají velkou zásluhu na jeho skoro raketovém startu do velkého fotbalu. Ve Spartě potkává dalšího svého osudového trenéra, Dušana Uhryna. Zaujal mě takovou velkou bojovností, úžasnou agresivitou. Co se týče takového technické stránky, nebyl na takový úrovni úplně jako na špičkový, ale prostě taková ta rvavost ve hře, to samozřejmě všechno v tom převýšovalo. Dal mi šanci, abych tohle všechno mohl prožít, abych mohl získat ty zkušenosti a přived mě vlastně do národního týmu, což bylo skvělý, nechal mě hrát ligu a pak, jak jsem říkal, ty šance v národním týmu, to bylo myslím v 94. roce, jako mladej, ne teda jenom já, ale vlastně ty kluci z mojí generace, jestli tak můžu nazývat, tak jsme dostali od něj šanci a s těma zkušenýma hráčema si myslím, že jsme tam vytvořili dobrou partu, dobrý tým. On po každém tréninku prostě 20 minut, 15 minut zůstával a dřel, co se týče přímých kopů, trestních kopů. I z hlediska kondice si dával navíc. Prostě bylo na něm vidět, že cílevědomě chce na sobě pracovat, aby něco dokázal. Třikrát se na Letné podílel na zisku titulu ligového mistra. Ligový hattrick pak Sparta potrhla v roce 1996 vítězstvím v poháru Československého fotbalového svazu. Rok 1996 se pro Nedvěda pak stal zcela rozhodujícím. Stává se stálým členem reprezentačního týmu České republiky. Prakticky já jsem bral základ národního mužstva z hráčů, který byli z naší ligy. Pamatuju, že Pavel Nedvěd nastoupil v prvním utkání, kde jsme hráli v Irsku v Dublinu. Vyhráli jsme tam 3-1 a Pavel nastoupil asi na posledních 10-15 minut, protože taky ještě nebyl v základním kádru. Jak tam nastoupil, tak první jeho přihrávka směřovala k soupeři a ten nastřelil břevno. To byl takový vstup Pavla, co se týče národňáku, samozřejmě pak se vypracoval a patřil ke klíčovým hráčům. 1996, mistrovství Evropy v Anglii. Cílová stanice Londýn a Wembley, tedy finále. Cesta to nebyla snadná. První utkání Češi hráli v Manchesteru s Německem a prohráli 0-2. O pět dní později Liverpool, stadion Anfield. Česká republika, Itálie 2-1. První náš gól dává Pavel Nedvěd. Střílí gol Itálii. Té Itálii, která se pak stane jeho dlouholetým pracovištěm. Je to spíš takový osud, si myslím, že mě se to prolívalo s tou mojí kariérou a že jsem dal právě Italům, kam jsem potom šel, já tomu věřím, já věřím na osud a myslím si, že mi to přivedlo do té Itálie. Vítězství pro Čechy znamená postup společně s Německem.
Itálie jede domů. Češi ve čtvrtfinále poráží Portugalsko báječným gólem Poborského. V semifinále nejdřív remíza s Francií, penaltový rozstřel a vítězství 6-5. Druhou penaltu dává Pavel Nedvěd. Finále Wembley. Před utkáním setkání s královnou. V hledišti prezident Václav Havel, s ním 73 611 diváků. Opakuje se souboj ze skupiny. Česko-Německo 1-2 po prodloužení. Stříbrné medaile z mistrovství Evropy jsou pro Uhrinův tým, všechny jeho hráče, obrovským úspěchem. Prohráli jsme samozřejmě, byli jsme 20 minut od zlata, což mě trošku mrzí, protože až když jsem potom skončil kariéru, jsem si uvědomil, že jsme mohli být mistři Evropy. Ale i tak v finále pro nás bylo něco nepředstavitelného. Bylo to první jako tým České republiky, že jo? Předtím jsme vždycky byli Československo, teď jsme vyjeli na mistrovství Evropy jako poprvé jako Česká republika. Podpora fanoušků byla neuvěřitelná. Na každý zápas bylo prostě maximální počet fanoušků vyprodáno. Obrovský zážitek pro nás. Fantastický zážitek, fantastický lidi kolem celého národního týmu a skvělá parta hráčů, která, jak už jsem říkal, byla skvěle sestavená. Uhrin měl na tohle velký cit, když sestavil hráče jako Míra Kadlec, Pavel Kuka, za Suchopárek, nebo Mírka Němec. A pak my mladí, draví, jako ta moje generace, a říkám, skloubilo se to, sešlo se to výborně a hráli jsme dobrý fotbal, škoda, že jsme neudělali ten poslední krok. Škoda, třikrát škoda. Podobný úspěch už se pak zopakovat nepovedl. I když v roce 2004 na evropském šampionátu chyběl k finálové účasti jenom kousek. Ten sport je i o spoustě náhod, o spoustě štěstí. Pak jsme měli v Portugalsku stejně dobrý tým, nebo možná ještě lepší tým. Hráli jsme určitě hezčí fotbal, ale prostě ten kousíček štěstí jsme neměli a vlastně řadilo nás mužstvo, který nehrálo hezký fotbal, který hrálo velkou defenzivu. Bohužel chybělo nám tam trošku štěstíčka, ale doufám si, že to mužstvo v Portugalsku mělo větší kvalitu než v Anglii. Na Uhrinův úspěch se prostě jeho trenérským následovníkům navázat nepovedlo. Zarputilý bojovník si po euru v roce 1996 vybral Lazio Řím. Svaté město plné krásné historie, 2,5 milionu obyvatel. K tomu symbol italské kopané, Lazio. Zprvu to vypadalo na velké riziko. I tady vsadil Pavel Nedvěd na svou víru v osud. V Římě měl ovšem své jasné jméno. Trenér Zeman, protože on chtěl, abych prostě šel do Lazia Řím, že na to mám a přesvědčil mě o tom, protože já jsem o tom až tak přesvědčený nebyl a už jsem měl, řekněme, předsmlouvu s PSV Eindhoven a chtěl jsem jít tou klidnější cestou, řekněme, nejdřív toho holandského fotbalu a pak udělat ten větší krok, protože v té době italská liga si myslím, že byla ta nejtěžší a nejlepší na světě, tak to nebylo nic jednoduché. A já jsem ho viděl poprvé v Praze, když jsem byl na návštěvě u mojí rodiny. Já jsem ho viděl na Strahově pracovat s národním mužstvem a mě upozornil, že byl nejpracovitější tam. Všechno, co dělali oni, on dělal s naprostým, s velkým zaujatím a pracoval dobře. Každý začátek je těžký, se říká. A on měl začátky dost lehký, protože první rok jsme dělali soustředění letní v Čechách a tak se cítil domů. Jsme blízko u Chebu, takže byl opravdu dost doma. A on je pracovitý, je houževnatý, se snažil hned se naučit italsky a zapadnout do mužstva. Hodně těžký kroky, nejenom pro mě, samozřejmě pro moji ženu. Jsme přišli do země, kde jsme neznali nic, neznali jsme řeč. Neměli jsme nikoho, kdo by nám mohl pomoct, kromě trenéra Zemana, který chytře na mě nemluvil vůbec česky a od začátku hned italsky a člověk na to musel reagovat. Ale jo, přišel jsem do velkého světa, do obrovského města a musel jsem si zvyknout. A člověk musel
musel být tvrdý sám k sobě, aby prostě si na to zvykl. A když se chtěl prosadit, tak to musel dělat. Nedvěd se zabydlel pevně. Ve městě i v týmu. Tak pevně, že se později stal mentorem pro svého kamaráda Karla Poborského, když se v Láciu na chvíli potkali. Musím říct, že jsme si to oba užívali. Samozřejmě Pavel už tam byl několik let a měl tam obrovský jméno. Já jsem tam přišel vlastně za ním. On potom odcházel do Juventusu, ale stejně tu jednu sezonu jsme tam strávili spolu a mě tam hodně pomohl, protože neuměl jsem řeč a to jeho postavení nejenom v Láciu, ale v celé Itálii bylo obrovské, takže mi usnadnil spoustu věcí a já na to samozřejmě rád vzpomínám. Určitě. Věčné město, v něm mladí populární fotbalisté. Obdiv diváků i médií. Na první pohled La Dolce Vita. Život v Itálii není úplně jednoduchý pro profesionálního fotbalistu, protože fanoušci jsou hodně horkokrevní, tak jak se to o nich říká, takže procházky po městě téměř neexistovaly. Nebylo to možné, nebylo to nic příjemného se někde objevit na veřejnosti, takže vesměs se to odehrávalo vlastně v barákách, doma, anebo na tréninkovém centru. Nedvěd s Laciem zažil mnoho úspěchů. Stal se mistrem Itálie, vyhrál italský superpohár, dal rozhodující gól ve finále dnes už neexistujícího poháru vítězů poháru. Znovu se ocitá na tobogánu zájmu. Real, Barcelona, Arsenal, Chelsea. On je v Římě rád. Jenže Laciu došly peníze a přes slzy Nedvěda prodává. Ze všech nabídek vítězí opět italská. Juventus Turín. Specifické město, jiné než Plzeň, Praha, Řím. Kousek od moře i horských velikánů. Tým plný hvězd. Protože jsem chtěl udělat ještě další krok ve své fotbalové kariéře. Chtěl jsem zjistit, jestli mám na to a mohl jsem hrát v jednom z největších klubů na světě, což byl Juventus tenkrát v té době nejlepší hráče a i ta liga byla skvělá, takže byl to další krok v té mojí kariéře, i když musím se přiznat, že jsem se toho trošku bál a moc se mi nechtělo, protože v Láciu neměli rádi a měl jsem svoje jistoty, ale šel jsem do neznáma s tím, že musím zkusit, jestli moje kariéra může ještě jít nahoru. Já myslím, že udělal krásnou kariéru. Já myslím, že lepší nemohu dělat. Za prvé něco vyhrál i s Láciem, i s Juventusem, za druhý dostali zlatý míč a to myslím, že je největší ocenění jednoho hráče. Po slibném začátku nastává krize. Nebyl by to Nedvěd, kdyby ji nepřekonal. V roce 2003 hraje Juventus velké semifinále Ligy mistrů. Nad Realem Madrid vede 3-0. Pavel hraje velký zápas. Dal gól a na jeden přihrál. Chvíli před koncem fauluje a nemůže hrát vysněné finále. To je vlastně ten vrchol mojí kariéry, kdy vlastně jsem se připravil o finále Ligy mistrů a možná i o vítězství, protože v tom roce jsem měl dobrou formu i to naše mužstvo. Nevyšlo nám to, ale jak říkám, to je zase ten osud, který chtěl, abych prostě to finále nehrál. A pro mě vždycky bylo důležité, aby tam bylo moje mužstvo, aby to tam bylo, takže to bylo rozhodující. Ve stejné sezóně vyhrává Juventus s Nedvědem další titul mistra Itálie. Jenže v Itálii současně vypukl velký korupční skandál. Mezi potrestanými byl i Juventus. Přísně. Přišel o dva poslední tituly a byl přeřazen do série B, tedy do druhé ligy. Hodně hráčů odešlo. Nedvěd zůstal. Já si myslím, že to byla docela lehká otázka. Měla by být pro nás, pro všechny, protože Juventus, vždycky jsme měli všechno perfektní zázemí. Fanoušci, mohli jsme dělat ten náš fotbal nebo tu naší práci tak, jak jsme potřebovali. A když se prostě ten klub dostal do těžkostí, tak jsme se k němu nemohli postavit zády. Přáli jsme, aby se co nejrychleji dostal zpátky tam, kam patří. Já si myslím, že já plus další čtyři, jako byl Del Piero, Buffon, Camoranesi, Trezeguet, se jsme zůstali, že to byl důležitý základ, důležitý moment pro ten Juventus a dneska je Juventus tam, kde jsme ho chtěli mít zpátky v Lize mistrů a to byla naše myšlenka. Povedlo se.
Juventus se slavně vrátil a patří znovu k nejlepším týmům Itálie, ale i Evropy. Pavel Nedvěd je v Turíně persona, Paolo Grande. Žije zde svůj klidný rodinný život. Brání se mediální popularitě. Syn a dcera studují. Celá rodina tady žije poklidný život. Vítězem ankety o nejlepšího fotbalistu roku 2003 se stává Pavel Nedvěd. Stejně silné postavení má Pavel Nedvěd samozřejmě i doma. Vítězí v anketě Sportovec roku a čtyřikrát se stane nejlepším fotbalistou České republiky. Konec roku 2003 se u Nedvěda obléká do svátečního. Jako vrchol jeho fotbalových i lidských vlastností přichází vítězství v anketě Fotbalista Evropy. Když Pavel dostal zlatý balón, to nikdo nevěděl tady, možná, že pár lidí, tak přišla ke mně francouzská televize sem na Marriott, zrovna v tými pracovně to natáčeli, se mnou rozhovor o Pavlovi Nedvědovi a pak mi položili otázku, Pavel Nedvěd získal zlatý míč, co tomu říkáte? Já samozřejmě jsem otvíral pusu, to, o tom jsem nevěděl, no a samozřejmě jsem byl první, který se mu blahopřál. Na kluka z naší obce prostě nepředstavitelný úspěch. Si myslím, že to přesahuje nejenom Skalnou, ale Českou republiku, to jeho kariéra, protože je známý po celém světě a to prostě dělá obrovský renomé nejen republice, ale i naší obci. Zlatý míč je to sice osobní ohodnocení, ale já to nikdy tak nebral. Já jsem zlatý míč považuji za úspěch Juventusu a úspěch českého národního týmu a mě osobní spojený vlastně, protože kdybych neměl spoluhráče, jaký jsem měl, jak v národním týmu, tak v Juventusu, tak bych nikdy zlatý míč nevyhrál. Takže si myslím, že ten zlatý míč nepatří jenom mně, ale patří nám všem. Pavel Nedvěd je po Josefovi Masopustovi druhý Čech, který zlatý míč získal. Oba zisky dělí 54 let. Pepik Masopust byl více hráčem technický. Měl velice dobrou finální přihrávku, obejití hráčů, prostě formoval celý kolektiv, byl takovým středem toho mužstva. Pavel Nedvěd byl taky, pak už prostě středem mužstva, že byl to hráč, který pak v tom dalším období taky byl jednak osobností a prostě i řídil to mužstvo. Něco podobného jako Pepik Masopust, ale Pepik Masopust byl více technický hráč. Oba dva, ač fotbalově různí, mají společného jmenovatele. Skromnost. Tam se vůbec nezměnil, za což se teda musím říct hrozně cením, že zůstal takový, jako je, a že nikdy nezapomněl, odkud vlastně vyšel a myslím, že se chová úplně stejně ke všem ostatním. Pavel nejenom na poli sportovním dokázal, že je velice zajímavý člověk, co se týče fotbalu a vynikající hráč, čím potvrdili ty výsledky, které měl, ale teď jako funkcionář se prosadil fantastickým způsobem Juventusu Turín a kdo z našich lidí tohle může dokázat a říct, že tohle udělal. Každá ta generace vzpomíná na něco, někdo vzpomíná na éru Masopusta, někdo možná teď už na éru, řekněme, jestli můžu Nedvěda a Poborskýho, Šmicra, Bergera. Já bych chtěl, aby se vzpomínalo v budoucnu zase na nějakou novou a vychoval se zase nějaká éra nějakých našich budoucích nastupitelů a si myslím, že talenty jsme vždycky měli a máme, takže držíme jenom palce. Velký příběh velkého hráče fotbalově skončil. Končí fotbalista Nedvěd. Pokračuje uznávaný odborník a vyhledávaný funkcionář. Pavel Nedvěd jde dál a čeká, co nového mu připraví ten jeho uznávaný pan osud.